Tak a co to dostali teda? Rejši, mrkev? Vařenou mrkev, vařenou petržel, rýži, vajíčka, tvaroh, jabka, nakrájený. A to je jejich žrádlo na den? To je jejich žrádlo na den. Banány dostali. Samý dobroty. A to měli někdy mláděta, tady ten pár? Ne, tyhle dvě zvířata jsou z pražský zoo, přišly a jsou to dvě samice. Aha.